Krásné odpoledne. Jak se máte? Dobře? Dobře. Pardon. Já jsem zapomněl tu základní věc. Dobrý den. Dobrý den. No tak to bylo teda slavoučky. Dobrý den. Dobrý den. Tak, pojďte tam hodnou. Výborně. Tak, kamarádi, jak jsem říkal, my tady určitě nebudeme sedět, my tady budeme tancovat a já bych si vám chtěl pohlédnout všechny tady na tom tanečním parketě. Pojďte na taneční parket, pojďte, nebojte se nic, ať se na vás kouknu. Já to vidím taky nějaký čertíka nebo čertici. Výborně. A ve straně na stranu. A teď to zkusíme na pravé noze. Děláte vy čerti rohatí? Diskotéku, pekelnou. Kožichy máte až na paty, peklem to tu páchne, tady jsem měl být dneska já. Ale jsme tady byli. Taky. Děti tady žijí opravdu jako čerstvo. Krátka a dobře, stoupněte si do dvojic, tak k tomu, a vždycky ta druhá dvojice bude navlíkat na ten háček tu hvězdičku. Malej budeš tady navlíkat hvězdičku. Tady jednomu dvojčeti, tak, ty budeš navlíkat hvězdičku druhému, a ty tady tomu, jo? A vyhraje to družstvo, které bude mít na svém obláčku víc hvězdiček. Je to jasný? Tak, výborně. Ano, pověsit takovou hvězdičku, to nám dá moc práce. Ale pravda, že rozvěcíme každou noc, tak už to umíme. A pozor. Už máme skoro dvě, kluci. No, my tady už máme ten čtyři. A věšíme pátou. A jdeme počítat. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Zatleskejte klukům velký potles. Velký potles pro kluky. Kluci, pojďte za mnou, já vás
ráda odměním. A je to taky možné. A se super! Je takový páneční váček. A pár vagóků. No a já to tak prosím přistavím. Bavíte se dobře? Nezlobíte. Ani doma nezlobíte. Neodmlouváte rodičům. Zoubky si čistíte. Ručičky si myjete. Ve škole posloucháte. Ve školce taky. No tak to je moc dobře. To jsem moc rád. Honzíku, kolik je krku? Pět. A umíš básničku nebo písničku? Básničku. Tak spoustu. Vyšel jsem do nebe, stavil jsem se v pekle. Nejstarší Lucifer, pekl tam el teple. Já jsem se opětně ptal, jestli by mi jednu nedal. A on říká nedal, protože jsem nepřikládal. Tak a teď mě vystřídají čerty. Jo, hele, čerty mají brambory. Thank you.